Jak jsem spadnul z 23 schodů, o tom bude dnešní video. Samozřejmě jako každá historka i tahle začíná úplně někde jinde. Minulý rok se vlastně nejeli český poháry kvůli samozřejmě téhle covidové situaci. Takže jsme se rozhodli, že místo skateboardových pohárů uděláme vlastně demíčka neboli exibice po městech, kde původně měl být český pohár. Takže jsme jeli do Jihlavy. Jeli jsme do Příbrami. Byli jsme v Max Spaceu. A byli jsme taky i v Trutnově. V každém městě jsme měli vždycky nějakou exhibici, měli jsme tam podpisovou akci, workshopy a myslím si, že to byly takový příjemné akce. Potom vždycky, když to skončilo, tak jsme se ještě jeli třeba podívat po městě, jak to tam vypadalo, když nám zrovna nepršelo a jsme právě u toho. Město Trutnov má jedny takový super schody s takovým super zábradlím. Tyhle ty schody se zábradlím jsem už viděl v jednom videu, takže jsme se na něj jeli podívat, jak to vlastně vůbec celý vypadá a jestli je to vůbec skateovatelné. No a samozřejmě, když už jsem byl tak hezky rozežděný, tak jsem měl skvělý nápad, že tam něco taky zkusím. A jelikož kluci už tam dělali nějaký triky, tak já jsem začal zkoušet feeble grind. Co bylo nepříjemné na tomhle závrlí hnedka od začátku, bylo to, že hnedka jak straně naskočili, tak ono šlo jakoby do vejšky. To znamená, že ty schody šly dolů a to závrlí bylo jako ve vejšce. Takže když jste to netrefili, tak hnedka na úvod jste si dali hroznou. Párkrát jsem tam nějak blbě zavrávoral, ale naštěstí se mi to povedlo vždycky nějak ustát. A pak druhá část této věci, která byla taková složitá na tom úplně celým, byla to, že vlastně to zábradlí se skládalo ze dvou částí. Nahoře byla jako jedna část a jeden materiál a pak se to propojovalo s další trubkou, která tam byla svařena a která právě už tolik nejela. Což byl kámen úrazu, který byl osudným právě mě. No a já jsem tam zkoušel feeble a furt jsem se do toho nemohl pořádně posadit, protože kluci tam dělali samozřejmě už i jiný triky a tak jsem se musel vymyslet nějaký svůj, který tam ještě nepadnul, protože samozřejmě vždycky chcete udělat něco, co tam ještě nikdo neudělal. A vlastně já jsem skočil do toho feeble. Milionkrát jsem se do toho nemohl pořádně trefit, přežil jsem tam totální smrti. A pak už jeden z posledních pokusů, když jsem to fakt chtěl udělat, tak jsem se vlastně do toho zapřel a jel jsem v tom feeble. A jak jsem jel v tom feeble, tak tam pak byl ten předěl z jedné části toho zábradlí na druhý. A já jsem si to předtím ještě chtěl navoskovat, ale jakož se jako zábradlí se moc často úplně nevoskujou a nechtěl jsem to voskovat v ostatním, tak pak když už ostatní ty svoje triky udělali, tak jsem si to zapomněl dovoskovat, protože mě to tam fakt jedné části nejelo a zrovna když děláte ten feeble, tak on je loknutý jakoby trošku ze strany tím trackem a vlastně na tom přejezdu, když jsem měl v tom feeble, tak z jedné části na druhou, tak se mi to vlastně jakoby seklo, nebo respektive se mi to zadřelo a já jsem v tom nebyl pořádně zapřený, takže bylo úplně jediný v té rychlosti, mě to rozeběhlo dopředu a jelikož se to prostě nedalo uběhnout, byla to strašně velká rychlost, tak to se mnou fláklo vozem a samozřejmě na dopadu nebyl molitan a byl tam fakt hrubý asfalt. Takže jsem si otrhal vlastně loket, protrhlo mi to kalhoty a prostě solidně jsem se tam rozbil. Co bylo ještě super, že pak za mnou přišel David Lu, jestli mi něco není a začal mi klepat na tu ruku. Takže zdravím Davea. Dave, neklepej nikomu na ruku, když spadne na ruku. Fakt to bolí. Ale všechno dobrý, konec dobrý. Nic se mi nestalo. Vlastně byl jsem jenom jako omlácený, ale neměl jsem nic zlomeného, takže jsem se během pár dnů dal dohromady a mohl jsem pak normálně skateovat dál. Co plyne z téhle historky? Skateboard die.
A co vám ještě musím říct, na úplný konec, příští týden vyjde speciální epizoda, která se bude jmenovat My Skateway. Tak jo, mějte se nejlíp, a jestli ne nejlíp, tak aspoň dobře. Zatím čau. Check the mic and make sure it sound right, boys.